Tak vás zdravím u týdenního vlogu číslo 8, který bude trošku jiný než ty předchozí, vlastně úplně jiný než ty předchozí, nebude to vlastně vůbec vlog. Já už jsem to psal do komunity na YouTube, možná jste to četli, možná ne, ale tenhle týden byl takový klidnější. Je to vlastně jediný týden a víkend, kdy jsme neměli žádný koncert, takže jsem si dal takovou pohodu doma. Spíš jsem tak jako chilloval a ten vlog by byl úplně nudný, takže jsem si řekl, že to udělám trošku jinak. A udělám Q&A. Prosil jsem vás o otázky, přišlo mi jich hodně, takže si tady dneska s váma takhle sednu a po dlouhý době, vlastně naposledy v dobách prasečích otázek jsem dělal Q&A, který ale vlastně vůbec nebyly Q&A, protože jsem si z toho akorát dělal prdel a vlastně to bylo všechno sarkastický, ale teď to bude všechno upřímný, jdeme si popovídat. A takže tohle bude Q&A, neboli otázka a odpověď, neboli prasečí otázky, ale popravdě. Takže se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrého k pití, já tady mám ještě kafičko a můžete to vlastně využít jako takový podcast, dejte si to do podkresu, pěkně u práce, čehokoliv a jdeme si pokecat. Tak já mám tady všechny vybrané otázky vyscreenshotovaný, nepojedu v nějakým daném pořadí, prostě random, jak mi to tady skočí. Tak hele, jdeme první otázku. Máš někdy stavy, kdy se ti nechce ani vstát z postele a nemáš na nic náladu? Co v takovém případě děláš nebo co ti pomáhá? Jinak ti přeji krásný zbytek dne. Taky ti přeji krásný zbytek dne. Samozřejmě mám a vlastně nechci říct často, ale nejhorší je samozřejmě zimní období. A taky jsem měl takový stavy. Já mám prostě, a to říkám jako často, ale já mám výhodu, že prostě píšu songy. A když člověk píše songy, tak se ze spousty věcí může vypsat. A třeba přesně o tomhle, na co se tady ptáš, je Bouře. Song Bouře. Ten text jsem napsal, když jsem měl tyhle divný stavy. A jenom díky tomu to vzniklo. Vlastně jako tehdy jsem se hrozně motal kolem té... My jsme ten song, jako tu hudbu napsali někde na chalupě v Krkonoších tehdy. A já jsem se strašně dlouho trápil s textem. A nevěděl jsem, o čem by ten text měl být. A pak jsem se dostal do těchto divných stavů. Že prostě jsem měl fakt takový ty stavy, kdy si člověk připadá, jak budíš k ničemu, že vlastně není k ničemu dobrý, vlastně jakože vlastně co já tady jako to, úplně takový ty divný stavy, úplně až jako sebemrskačský divný a z toho vznikl tenhle text. Vlastně jsem ležel, podle jsem si dal nějaký drink, ležel jsem tady přesně v tomhle místě na podlaze a najednou ze mě vypadly ty slova, které se tam zpívají, takže mám ty stavy, ale prostě se z toho občas vypíšu a pak je to v pohodě. Máš nějaké fanoušky, ze kterých se stali tvoji kamarádi? Jsi hrozně fajn člověk. Děkuji pěkně. Neřekl bych úplně kamarádi, ale já mám výhodu, že mám hrozně dobrýho pamatováka na obliče, takže já si spoustu těch lidí pamatuju. I lidi, co třeba mě sledovali jako Hogiho už prostě 10 let zpátky a pak přišli na Slzu a začali jezdit na koncerty, tak já jsem si je pamatoval a věděl jsem je přesně kam zařadit. Takže to je spíš takový to, že potkávám ty lidi třeba fakt po 10 letech. Takže většina třeba z těch holek, kteří byli teenagerky, tak teď jako už mají děti. A občas třeba dojdu na koncert nebo jenom napíšou. A pro mě to je taková hezká, jako hezký připomenutí, jak to děláme dlouho. A kolik lidí to za ty roky oslovilo a jak vlastně jako by s náma vyrůstá a je to hrozně pěkný. Takže je spousta takových lidí, který poznávám, vy víte, kdo jste. Jsem za to strašně vděčný, za ty, co vydrželi. A i když třeba pak jako přišli třeba k něčemu jinému, zašli poslouchat něco nového, tak pořád to mají v sobě a vrací se k tomu a to je pro mě vlastně úplně jako nejvíc, co může být. A proto to vlastně jako dělám. Abych v lidech vytvářel jakoby tyhle ty vzpomínky, ty příběhy, ke kterým se budou vracet, není nic víc. Jaké to bylo pro vás si zahrát v seriálu Přístav zpěváka Petra Dvořáka? Šel byste ještě do něčeho podobného, kdyby vám to nabídli? Asi do něčeho takového přesně konkrétního ne, protože jediný problém, jako bylo to fajn, skvělá zkušenost, já, pokud víte, já mám prostě kořeny v herectví dávno, dávno předtím, než jsem vůbec dělal jako muziku, takže herectví je pro mě důležitá součást mého života. A tohle byla skvělá zkušenost, to ne, že ne. A tam byl trošku problém v tom, že ta postava byla napsaná mě na míru a byla napsaná až tak jako podobně mě, ještě jak se jmenoval Petr.
že lidi si to hrozně asociovali se mnou, jako s Petrem Maxou. A vlastně ten Petr Dvořák v tom seriálu byl idiot, jak se choval, byl vlastně takový hrozný jouda a tak jako občas dělal rozhodnutí, které bych v životě neudělal. A blbý bylo, jak to byl jako zpěvák, jmenoval se Petr a hrál jsem ho já, tak se to lidi asociovali strašně se mnou. A teď jako oblíkal se, ty kostýmy, co jsem nosil, byly věci, co bych normálně nenosil. Takže potom jako by vlastně člověk si to asocioval se mnou, ale já jsem to nebyl a pak mě potkávali naživo a vznikaly tam takový clash, což jako to byl jediný problém, že kdyby se ten člověk jmenoval úplně jinak a nebyl by to muzikant a byla by to úplně jiná postava, tak zaprvé by se to hrálo líp, že vždycky jako čím víc je ta postava odlišná od vás, jaký jste, tak tím líp se to hrajou, protože jako těm jako nejvíc fajn lidem v Hollywoodu hrajou ty záporní postavy, že jo. Takže to bylo jediný, ale samozřejmě zkušenost fajn a určitě bych si někdy zahrál, proč ne, herectví miluju a vlastně proto jsem začal Hoggyho, protože jsem potřeboval jako se vyblbnout jako herec. Takže třeba někdy. Když máš koncert, pamatuješ si všechny texty písniček nebo občas něco zapomeneš a máš okno? Mám často okno. Největší okno mám, když se nechám unést. Mě hrozně baví improvizovat. Miluju improvizaci jako s lidma, s publikem, s fanouškama. A občas tam prostě někdo něco udělá, něco vtipného, já na to zareaguju, improvizuju během těch písniček. Takže pak se stane, že já začnu improvizovat a absolutně vypadnu, kde jsem byl. A ztratím tu nit a pak se stane, že třeba prostě běží sloka a já jako poslouchám, jak kluci hrajou a teď říkám, sakra. A když člověk, to je třeba takový to, že kdybyste se mě zeptali, jak začíná druhá sloka nějaký písničky, tak vám to neřeknu. Jak to má člověk najetý, tak když jedu od začátku, tak to přespívám celý ten text. Ale když bych se měl trefit přesně třeba do půlky refrénu nebo do začátku druhé sloky nebo někam, tak nevím, jak to začíná. To se nedá chytnout, takže když se jednou ztratíte, tak pak to je nadlidský. Naštěstí je spoustu jako těch lidí v publiku, fanoušků, zná ty texty, takže často koukám na ty jejich jako pusy, jak otevírají, jak zpívají ty texty a snažím se jako chytit s nima. No, tak to mě zachraňuje občas. Co ti tvoje kariéra dala a naopak, co ti vzala? No, dala mi možnost dělat to, co miluju nejvíc na světě, což je prostě vytvářet něco, ať už je to video, hudba, jaký obsah, i vlastně na ty soušly vlastně, jako i na ten TikTok tvořit ty krátký videa, tyhle ty, všechno, co jako člověk vytváří a co v lidech vyvolá nějaký emoce, ať už je to hudba, ať už jsou to smutné písničky, ať už jsou veselý, ať už jsou to vtipný videa, smutný videa, dojemný, jakýkoliv emoce vytvářet v lidech jsem vždycky chtěl. To mě prostě, už jako malej jsem prostě dělal pro rodiče divadlo, vlastně jsem se předváděl, chtěl jsem být Čašek, chtěl jsem být vtipnej, chtěl jsem umět lidi i dojmout. A to prostě miluju, to jsem miloval vždycky a to, že to můžu dělat v takovýhle míře je úplně nejvíc. To je absolutně jako, není nic víc, to jsem vždycky chtěl. A to mi to dalo, co mi to vzalo. Přemýšlím, asi jako jediné, co mě napadá, je, vzalo mi to takový to, že člověk občas má na sebe moc velký nároky, že ví, že prostě ho sleduje hodně lidí, tak někdy vytváří na sebe takový tlak a když je někdo jako takový křehký jako já, což já jsem jako emočně křehký dost, tak někdy sám sebe jako sám na sebe vyvíjí až tak velký tlak, že se chce zavděčit, což je úplně to nejhorší, když se člověk chce zavděčit, já to samozřejmě nemám vždycky, ale občas to prostě v sobě člověk má a není to dobrý a to pro psychiku a pro nějaký mentální zdraví není jako nic dobrýho, takže to je asi takový jediný jako negativní, ale to je spíš jako o mě, jako takovém, o té jako mý osobnosti, která a ne všechno tohle to zvládá, když prostě má někdo takový ten přirozený mám v pičismus, tak to asi dává trošku líp. Jaká byla podle tebe tvoje nejlepší série? Teď myslíš asi jako videosérie, jakože na Hoggym, předpokládám. Přemýšlím, jako první, co mě napadá, je Polda. Polda mě napadá, že to byla taková fakt série, která má přesah, že beru to i podle toho, když jako za mnou přijdou lidi a třeba jako po koncertě na Autogramádě řeknou, já jsem tě sledoval jako Hoggyho a ty něco řeknou, jako vždycky něco vyzdvihnou nějaký typ videa, tak často říkají prostě, sledoval jsem Poldu. Což je vlastně super, že jako to bylo i v době, kdy podle mě tehdy Poldu sledovalo spousta lidí, kteří mě sledovali jiný let's play, že prostě já jsem toho Poldu, já jsem všechny ty let's play pojal
tak jako víc jako výpravně, víc jako komedia, jako víc jako komediální sketch, bych to jako nazval, než jako klasický let's play, proto si myslím, že to i ty lidi bavilo, že to nebylo, jak když sledujete klasickýho let's playera, prostě nějakýho fakt jako profi hráče. Tohle jako by udělalo velký zásah tehdy, když jsem vypustil tu sérii Poldy. A jinak asi prasečí otázky, no, to byla taková klasika, si myslím. A tam jsem se hodně vyřádil v těch efektech, tím jsem i byl jako dost známej, že jsem prostě zkombinoval to vždycky, ten humor s tou filmařinou, s těma efektama. A tak na to jsem zase hrdý já, že na tom jsem se vyřádil, sice jsem prostě jeden díl 3-minutový střihal 14 dní, ale zase jsem na to byl vždycky patřičně hrdý. A to vlastně taky jedna z mála sérií, která na kanálu zůstala, protože tam jsem jako se nemohl tak rozohnit, protože když mě občas, když jsem jako by měl hodně dlouhý let's playový kecací videa, tak už se to tak jako utrhlo ze řetězu, že proto spousta těch videí je neveřejných, protože bych byl momentálně jako ještě v dnešní době, jaká je dnešní doba, tak bych byl totálně vycancelovaný. Ale no, i když v té době jsem to tak vůbec nemyslel, ty věci, ale když se Petr utrhne ze řetězu, tak to je špatný. Co tě nejvíce baví na tvojí práci? Já jsem to vlastně asi říkal, ale ty emoce, to, že člověk může vytvářet emoce v těch lidech, nebo vzbuzovat, to je úplně nejvíc. A miluju. A teď jako asi konkrétní čas, pokud myslíš toho všeho, tak je to asi koncertování. To je prostě úplně nejvíc. Miluju samozřejmě tu filmařinu, miluju točit videa. A asi z té jako čas, když beru to točení videí, tak asi nejvíc ten střih, ta postprodukce, ale když beru tu hudbu, tak asi nejvíc to koncertování. Třeba teď, jo, jak sice mám jako oddychovej týden, že pohodu, tohle, přesně tady jako klídeček, relax, ale včera jsem koukal nějaký stojíčka z nějakého festivalu, že nevím, kdo tam dával, prostě někdo, z koho sleduju, jako z kámošů hudebníků. A úplně jsem měl takový stav, že já chci na pódium, já chci hrát, že už jako člověk má takový ty stavy, že prostě chce. Uvědomuji si to vždycky, jakmile sleduju z pódia, že vždycky, teď úplně jak to říkám a už se mi zalejvají oči, prostě já jsem v tom hrozný cítě, ale já si vždycky umím žít do té situace. Lezu z toho pódia a uvědomuji si, jak to miluju. Občas jako i během toho koncertu, když je jako čas se trošku zastavit a jenom se jako jenom navnímat to, jak prostě jsou tam ty lidi a vnímají to, zpívají to, jako nacitujou to a je úplně, mě to vždycky úplně jako polije, že z toho pak takový na měko, že vlastně si člověk uvědomí, jako kolik tam je lidí a zpívají tvoje texty, co jsi napsal. Tvoji hudbu, co jsi napsal. A to je vlastně úplně jako nejvíc. To miluju a myslím, že to budu milovat úplně navždy a chci vydržet minimálně jako Petr Janda. Čím by si byl, pokud bys nebyl tím, kým jsi teď? Zaměstnání. To jsem pochopil. Dobře, pokud bereme, že to hlavní, co dělám, je hudba, což jakoby je. Vedle toho dělám tu filmařinu. A točím. Tak když beru, že dělám obě ty věci a musel bych vymyslet něco ještě úplně jiného, tak by to byla asi nějaká jako produkce, někde v produkci bych dělal, nějaký marketing, baví mě social media, marketing, občas mám takový stavy, že když vidím, co občas někdo někde vypustí, tak bych nejradši zasáhnul a jakoby vymyslel nějaký marketingový plán, jak něco odkomunikovat líp, protože mě to baví, baví mě jakoby. To je další součást, že jo, toho člověk samozřejmě vytváří nějaké věci, dělám po hudbu, tohle věci, všechno, ale musí to nějak odkomunikovat a mě baví i jako přemýšlet na tu jako marketingovou komunikací, to je další věc, jako co mě baví. Takže buď asi v nějaký takový agentuře, že mně přijde upřímně, že dneska jako v těch agenturách marketingových je každý člověk, co prostě si dá, co má Instagram a má tam dvě fotky z dovolený, tak už si myslí, že je marketingový expert na Instagram, na sociální sítě a jde dělat do těch agentur, občas to vidím na těch lidech, tak já si myslím, že mám možná trošku víc zkušeností, než jenom dvě fotky z dovolený a občas si říká, že mě to pak bavilo jako být v té agentuře a vymýšlet ty kampaně kreativně a tohleto, tu strategii, tak asi to, anebo něco s jazykama. Ale to jenom pokud beru, že prostě filmařina je už součástí toho, co dělám. Pokud bereme, že dělám jen hudbu, tak asi prostě bych se věnoval filmařině. To natáčení. Býváš nervózní před koncertama? Jo, a to vlastně souvisí i s tím, co jsem už tady říkal a víckrát, že prostě to koncertování na tom miluju úplně nejvíc a cítím strašnou zodpovědnost, jako podat ten výkon vždycky a i to, že za náma stojí jako tolik lidí, že vlastně máme tam celý tým prostě techniků,
A vždycky dva techniky, zvukaře, teď holka, roadmanažerka, co s námi jezdí, co dělá jako merch, potom nás na pódiu je pět a je nás fakt jako dost a je to celý tým a já nechci něco pokazit, abych to pak zkazil všem, že jo. To je další věc, no a to je jenom tým a teď si představíte, že pak tam jako je dalších 100 až jako stovky až tisíce vás jako diváků a když se to všechno nabalí a člověk si uvědomí tu zodpovědnost, tak vždycky jsem takový jakože, že nechci fakt, chci, aby všechno proběhlo jak má, takže z toho jsem nejsem nervózní, že bych zapomněl text, to se vždycky nějak prostě pokecá, to je spíš sranda prostě, jak jsme se už o tom tady bavili. Nebo že mi to ujede, to prostě je to živě, takže prostě se to stane, tyhle věci se stávají, jsem člověk. Ale ta zodpovědnost ve mně vytváří největší nervozitu. Takže z toho asi jsem nervózní vždycky. Je to taková jako nervozita, taková jako lehká, není to, že bych úplně si tam hryzal nechty, jo. Ty si hryžu i tak. Ale prostě jako lehká nervozita tam vždycky je. Ahoj Peťo, čo je pre teba takou najvačou motivaciou v životě? Já jsem myslel, že na to odpovím jednoduše a teď jsem se úplně tady zasnil a vlastně jako nevím, vlastně nevím, jako motivace, asi jako největší motivace je prostě fakt si držet toho, co mě baví, nesklouznout do toho, abych dělal něco jenom protože musím a dělat to, co mě baví, držet se toho, být věrnej jako upřímnej sám k sobě a mít tu sebereflexi a nestratit lidi, držet si kolem sebe lidi, který mi něco dávají, neobklubovat se lidma, který mě vedou na špatnou cestu a držet si vlastně při sebe ty nejbližší. Viděl jsem spoustu lidí, který, já vlastně nevím, jestli se to dá brát jako motivace tohle, ale to mě asi motivuje. Asi jo. Viděl jsem spoustu lidí, který jako sešlo z cesty jenom tím, že se sešlo obklopovat lidma, který si mysleli, že jim něco dají, ale vlastně jim spíš brali. Takže to taky, nevím vlastně, jestli se to bere jako motivace, ale toť moje odpověď. Ahoj Petře, chtěl jsem se zeptat, jestli plánujete někdy v budoucnu se Slzou vydat nějaký zpěvník s akordy na kytaru. Díky a měj se fajn. To jsem vybral schválně, protože určitě by to někdy přijít mělo a já si myslím, že přijde. My jsme spíš tak jako čekali, až vlastně bude těch songů dost, což vlastně po 4 albech už jich dost je. Takže nechci to asi nějak okecávat, prostě určitě někdy bude a nevím kdy, jestli za rok, za dva, za 10 let, ale stopro, někdy. Je nějaký moment z koncertu, na který neustále vzpomínáš? A mně se to pořád mění, jsou taky ty klasiky jako vzpomínky, spíš jako vtipný, že prostě jsem se třeba jako udělal nějaký úraz vtipnej, že jsem spadl prostě na beton, jsem skočil spod a vždycky jako já občas mě chytne takový adrenalin, jak tam prostě jsou ty lidi, mě vždycky jak nabudí, jak to miluju. A občas se stane, že úplně prostě nějaký drop v nějakém songu, úplně skočím do těch lidí a často jako neodhadnu tu vejšku a dopadnou prostě blbě a třeba to nevyberou a prostě tou setrvačností se rozsekám a kolikrát jsem se odřel a takovýhle věci. To se stává, taky jsem si zlomil prst na noze během tour. K druhý desce to bylo tehdy, myslím. Takže takovýhle věci a jako pokud nějaký jako hezký vzpomínky, dojemný. Teď asi jako nejživější vzpomínka byla v Olomouci, byla slečna na koncertě a jsem zpíval každý sám z naší nový desky. Poslední song, 10. a velká jako srdcovka. To je song, který skoro jako nevznikl, já jsem hrozně rád, že vzniknul. Já jsem napsal první verzi, ale nebylo to dobrý, nebylo to jakože úplně top, tak jsme to zahodili do šuplíku. A pak jsme se k tomu vrátili po několika měsících, když Lukáš vytáhl nějaký svůj refren, co napsal úplně do jiný písničky a zjistilo se, že ten refren pasuje na tu mojí v šuplíku, tak se ty dvě dali dohromady a dokončila se. Jak jsem hrozně rád, že se dokončila, protože tu písničku mám fakt rád a asi by mě mrzlo, kdyby jako se nedodělala a nevyšla. No a jak když jsem to zpíval, tak tam byly dvě slečny a jedna z nich konkrétně si pamatuju, že jí to jako tak dojalo, že jako brečela a já úplně se přestal zpívat a udělal jsem jako na ní jsem udělal nepláč, já budu taky plakat, že mi to vždycky jaký dojímá, protože jsem prostě fňukna. A jí to dojalo a jako bylo to takový hezký moment. No a pak to mělo do hru, že asi několik týdnů potom jsem dělal stream někde na TikToku a ona mi napsala,
že ta písnička pro ní hrozně znamená a že byla na tom koncertě a že to byla ona. A jestli si vzpomínám, a já jasně, jakože na to furt myslím, že vím, mi přesně jak tam jako stála a brečela to. No a ona mi poslala pak na Instagram, že si nechala vytetovat část toho textu. Srdce je taky jen sval, což zrovna to je část textu. A tenhle ten text jsem psal s Xindlem, s Ondrou Látkem. A tahle ta část textu jako mi furt nejvíc jako... Ta mi utkvěla, když jsme to jako psali a napsali jsme tuhle frázi, jak jsem viděl, že to je ono. Že to je tak vlastně jako, když se na tím člověk zamyslí, srdce je taky jen sval. Sval se buduje, sval je potřeba opečovávat, sval křehne i sílí a srdce je sval. Srdce, někdo psal, a srdce není sval, srdce je sval. Můžete si to vyhledat na Wikipedii, a srdce je sval. A vlastně taky jako chřadne a sílí a je potřeba o něj pečovat. A tak mi to přijde vlastně jako hrozně silná fráze a ta slečna si to nechala vytetovat, poslala mi to. Jsem to pak zjel. Tak to je takový jako hezký, že tyhle ty příběhy těch lidí, že jako vidím holku, která pláče a nevím proč a pak vidím, co zatím všechno je a že to měla spojený s nějakým jim životním příběhem. Takže tak. Jo, jsem se rozkecal víc, než jsem čekal, takže doufám, že u toho máte co jíst, pít. Jdeme dál. Momentální oblíbená písnička a interpret. Ha, tak víš co? Podívám se na Spotify, to bude nejlepší. Hele, tak počkej, mám tam. Jsi to zaostří. Timberlake, Circles jedu znova od Millera. To prostě z tohle desku, jak miluju, že k ní vracím. Novou Billie Eilish, koukám, že tam mám. To teď asi jedu nevím. Ten Timberlake je takový jako takový mid, takový průměr. Není to hrozně jako konzistentní deska, že něco je super, něco je špatný, ale je to takový dobrý na cesty, že když řídím dlouhá cesta, tak je to takový jako takový vibe. Prostě není to nejlepší deska Timberlakea, to zdaleka ne, ale to si teď jedu nejvíc. Budeš teda natáčet zase nějaké let's playe? Vím, máme slíbeného Poldu 3, ale i ostatní hry, co si dřív natáčel. Možná jste to zaznamenali, možná ne. Teď jsem vydal dodatek k Poldovi 2, to vlastně jako odehrává se to mezi Poldou 2 a 3. A ohlasy byly super a vlastně i mě to strašně bavilo. Já jako hry moc nehraju a když něco hraju, tak jsou to takovýhle adventury, které mám prostě vztah jako jak z dětství, tak i teď mě to prostě baví, furt si to držím, že jakoby víc než nějaký střílečky nebo cokoliv, tak prostě mám rád tyhle hry. Takže, tím, že byly ohlasy super, tak jsem si řekl, že budu točit. Asi teď natočím Poldu 3, pokračování, protože jsem vlastně natočil to 2,5 Polda. To, co se odhrává před trojkou, takže teď se nabízí, abych pokračoval tou trojkou. No a potom dám asi Mrazíka. Toho jste si vyhlasovali, dával jsem vlastně dokonce anketu. Tam vyšel nejlíp ten Polda 3, pak Mrazík, pak Neverhood, takže pak dám i možná Neverhooda. Tyhle ty, ke kterým se rád vracím. Takže si dáme znovu. Takže jo, budou. Můžete očekávat v blízké době. Co u vaší kapely nesmí chybět backstage? Tohle je super otázka, to jsem si dal tady schválně, protože nevím vůbec, jestli se na to někdo ptal. To je taková ta klasika, tomu se říká rider, což je vlastně jakoby smlouva, kde je napsaný prostě jsou jako podmínky, co člověk musí, co musí ta produkce splnit, co musí být v zákulisí. A často takový ty jako rockerský kapely tam mají prostě hrozný výmysly, je to takový vždycky vtipný, že se říká, že třeba někdo tam má třeba Skittles, ale rozdělený podle barvy, nebo nějakou prostě třeba vodku, ale nějaký typ, který se dá koupit jenom na jednom místě na světě, takže občas jakoby ty produkce fakt jako řeší to, že musí si nechat dopravit nějakou konkrétní věc z druhého konce světa. Stojí to prostě desítky tisíc dolarů. To jsou takovýhle jako historky. Já vás klamu, my to máme úplně obyčejný. Vždycky prostě přijedeme na koncert a vlezu do backstage a tam přijde paní z produkce. Máte tady tohle všechno, na nic jsme určitě nezapomněli. Máte všechno, to je v pohodě. A já vždycky, nebojte se, úplně v pohodě. Mně stačí voda, mám tady vodu Vincentku a jsem happy. Takže jako, jasně, máme tam Plzně, to jo, protože teď už to můžu říkat na plnou hubu, jako Budičák, Budvar, prostě ne, klidně mě zničte v komentářích, Budvar ne. A spoustu piv ne, takže máme prostě v rajdu, že chceme Plzeň, protože Plzeň je Plzeň, takže jako pivo tam je Plzeň, to je podmínka jedna. Myslím, že jako máme tam nějakou kolu, nějaký juice, nějakou jako mísu zeleniny, mísu ovoce a to je jako asi všechno a teplý jídlo.
Takže jako já tam mám tu vincentku. To je všechno, žádný jako výmysly. Myslím, že tam máme i víno jedno. Takže jediné, co fakt by se dalo považovat za jako za výmysl, když to není výmysl, je prostě to pivo, že já prostě jako fakt když nemusím mít nic jiného než Plzeň, tak prostě nechci, takže dáváme to Plzeň, no. To je asi jako jediný. Zažil jsi někdy pocit vyhoření? Jo, a myslím si, že to mám vždycky v období, kdy uzavřeme nějakou kapitolu. Třeba teď s deskou, jo. Teď jsme dodělali desku, vyšla, nebo teď jsme vydali desku, vyšla loni na konci léta, pak pár měsíců jakože jsme žili z té desky, všechno tohle. No a teď jako na začátku tohoto roku jsme ještě vydávali nějaký singly z té desky. A já jsem pak začal psát nové věci, začal jsem jakoby dělat nějaký songwritingy s různýma interpretama, s různýma songwriterama. A najednou jako jsem ze sebe to hrozně tlačil a nešlo to. A to jsem měl teď a měl jsem to i v době před minulou deskou, jako po třetí desce jsem to měl, i před tou třetí deskou. Vždycky, když se uzavře nějaká takováhle kapitola, tak mi přijde, že přijde takový lehký vyhoření, že najednou člověk jakoby něco se sebe vydal a teď musí otevřít novou kapitolu a potřebuje jako zase jakoby se nějak jako ne, že bych si potřeboval něco dokázat, ale tak jako vnitřně cítí, že by to chtěl posunout dál a dál, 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 takže vlastně na sebe kladá ty nároky, což já to tak prostě mám. A vždycky jako teď zrovna to bylo přesně, že jsem jako měl pocit, že to musí být jako lepší, lepší a lepší a jako hrozně jsem za sebe se snažil vytlačit něco jako geniálního a hrozně jsem se motal v textech, který vlastně mi nepřišly dobrý a zahazoval jsem je, poslal jsem nový, zahazoval jsem je. No až vlastně teď jako mám to vzdát. Když jsem začal psát text, tak první co, jak jsem měl napsaný refrén během prostě 10 vteřin. Mám to vzdát. Hlavně tu poslední frázi, na to tě mám fakt rád, abych tě teď nechal jít. Mi to přišlo jako silný. Uvědomit si, že vlastně jste v nějaké krizi vztahový. A někoho máte rádi tak moc, že vlastně si uvědomíte, že nemá smysl to jako vzdávat, má smysl za to bojovat. A tohle najednou to bylo jako pro mě tak silný a tak to celý seplo dohromady, že jsem si řekl, jako to je ono. A najednou jakoby to vyhoření jakoby uhaslo. Počkej, vyhoření je, že jste uhasli. Takže splanulo, obráceně, splanulo. A zase jsem se jako nahodil, takže vždycky se potřebuji něčím nahodit, něco, co jako napíšu něco, co cítím, že je dobrý. A třeba se to nemusí líbit někomu jinému, to je jedno. Třeba vlastně to napíšu a ostatní mi řeknou, hele, to není dobrý, dej to do šuplíku, to je jedno. Ale pro mě to najednou dobrý je. Já cítím, že to jsem vlastně napsal něco, co je pro mě nějakým způsobem jako významný. Můžeš říct významný. A to mě zase jako vrátí do těch kolejí. Takže jakoby tohle vyhoření, není to úplně jako brutální vyhoření, je to spíš takový lehký vyhoření, ale mívám ho vždycky po těch kapitolách. Vlastně se to opakuje, už teď už to bylo třeba po třetí. Která z vašich písniček je pro tebe největší srdcovkou? No teď asi to každý sám, už jsem vlastně to vyprávěl, jak to jako vzniklo a to. Takže asi to, právě z toho důvodu, jak to vzniklo a jako co k tomu lidi mají za ty příběhy. A jinak přemýšlím, když jsem zahrál na klaví po dlouhý době Pouta a uvědomil jsem si, jak vlastně to je silná píseň. Smajlík, teď po dlouhý době jsem si zahrál na klavír Smajlík z naší druhé desky. Tak ten taky. Vždycky to je prostě ta klasika, poslední písnička na albu je většinou jakoby nějaká srdcovka, prostě nějaká pomalá balada, že jo, dojemná. Na první desce to byly Pouta, na druhý Smajlík, na třetí Odsud tam a na čtvrtý teď Každý sám. A všechny tyhle ty čtyři mám fakt hrozně na Odsud tam jako silná. To mě vlastně mrzí asi nejvíc, že nehrajem Odsud tam na koncertech. A no, takže vlastně asi vždycky jako, a to je prostě jenom tím, že to jsou jako většinou fakt jako silný textově i hudebně, jako emotivně silný věci. A tak tam se z toho logicky jako snadno stane srdcovka, snáš než něco jako co je vtipný. A kdyby si měl vybrat nejoblíbenější místo na zemi, jaké by to bylo? Česká republika asi. Často se mě lidi ptají, kdybych mohl odcestovat kamkoliv, kam bych odcestoval, tak to asi vím, ale kdybych fakt měl někde žít, tak prostě chci žít tady. Já to tady mám fakt rád a ještě jak jako, to už jsem taky říkal někde, ale jak cestujeme, že jo, díky koncertům, jak člověk objíždí celou tu republiku a zajíždí jako do fakt takových malých prdelek, kam by jako normálně nezajel, prostě by neměl důvod, že jo. Tak objevuju místa, objevuju nový lidi, objevuju nový místa a uvědomuju si, čím dál víc díky tomu, jak vlastně to tady mám rád. Jak je to tady rozmanitý, jak je to tady máme vlastně hezky, jak je to tady krásný, ta krajina, ty lidi, všechno, jídlo, jídlo vlastně moc ne,
To je vlastně pravda, že když vařím, tak vařím radši jakoukoliv jinou kuchyni než českou. Ale tak všechno ostatní je super. Takže asi Čechy. A jinak jako cestování, chci si dát road trip po USA. Road 66, prostě pronajmout si nějaký typický americký auto a dát si takhle napříč Amerikou road trip. To asi taková věc, to jakože cestovatelská. No ale jinak prostě Čechy krásné, Čechy mé. Na jaké období v tvém životě nejradši vzpomínáš? Já mám pocit, že jsou období, které mi utekly strašně rychle. A to jsem si uvědomil třeba díky tý, jak jsem točil dokument My první generace YouTube, tak jste to určitě zaznamenali, že jsem se tam o tom často bavil. To období, kdy jsem jako aktivně točil na YouTube. A jak jsme se potkávali s tou partou prostě Gogo, Explo, tyhle ty prostě všichni ty YouTubeři. Tak jsem si uvědomil, že to období bylo třeba, to bylo třeba 2 roky intenzivní. A já mám pocit, že to bylo třeba 10 let, ale jakoby reálně to byly 2 roky. A mě to tak vlastně uteklo a přijde mi to, že to vlastně bylo to tak intenzivní, že v mý hlavě to působí, že to bylo mnohem delší období, než reálně bylo. A tohle mě mrzí, že vlastně na to rád vzpomínám, že třeba jako jsem se víc jako nezastavil v té době. Já vím, že to jako vlastně jsem z toho jako vytěžil úplně maximum pro sebe vnitřně a pro vás jako a všechno, ale mám pocit, že mrzí mě, že jsem se prostě víc nezastavil, víc jsem to jako nenacítil to, co právě prožívám. Třeba jsem to tak udělal tehdy, ale teď zpětně mi přijde, že vlastně jsem to udělal málo, tak na to jako vzpomínám rád a to bych si chtěl jako prožít vlastně znovu, že to bylo krásné, to bylo všechno najednou, to bylo úplně nový a všechno najednou hrozně bylo rychlý a jako by ten boom byl obrovský a já jsem to jako hrozně těžko zpracovával a když jsem to stihl zpracovat, tak to období skončilo, takže asi tohle. Je něco, co by si vzkázal svému mladšímu já? To já myslím, že kdybych se snažil cokoliv vzkázat malýmu Peťovi, jak znám malýho Peťu, jaký byl, by absolutně neposlouchal. Nic by neposlouchal, jel by si svojí. Takže bych mu vzkázal, hele, jed si svojí, sice budeš pro spoustu lidí za blázna, ale prostě střelenej seš, ale seš dobrý člověk ve své podstatě a to je to nejdůležitější. Děláš všechno jako s nejlepším vědomím a tak se toho drž, protože veškerý rozhodnutí, který uděláš, ho uděláš tak, jak to má být. Všechno je prostě tak, jak to má být. Takže drž se toho svýho tady a tady. A tak. A budeš šťastný. Jsi overthinker, nebo je ti spíš vše jedno? Jsem overthinker a to mě přivádí na otázku předtím. Řekl bych mu, nebuď overthinker. Teď mi to vlastně docvaklo. Protože to je jakoby asi moje nejhorší vlastnost. Že vlastně věci fakt strašně... Mimochodem, tohle slovo zkuste napsat do komentářů, pokud jste dokoukali až sem. Jestli vás napadá překlad pro overthinker. Já jsem se to snažil několikrát přeložit a to prostě nejde. Přepřemýšleč. Jakože přepřemýšlet. A to neexistuje, to slovo přepřemýšlet. Hodně nad věcma přemýšlím až moc, je to tak. Věci si beru, rád bych měl v piči na lehátku. To už jsem vlastně říkal na začátku v nějaký otázce, ale... Jsem stresář a často se do toho stresu dostávám právě díky tomu, že ty věci moc řeším. A říkám, že často říkám, že jsou mi věci jako některý jedno, ale nejsou, že si kritiku neberu, ale beru. A pak jako když člověk jako já, který overthinkuje, si třeba přečte, to je takový to klasika, že jo? To je klasika u overthinkera, když máte 100 komentářů, z toho 99 je krásných, pozitivních a z toho jeden je špatný, který vlastně ještě vůbec nedává smysl, protože to je jenom nějaký, tak ten overthinker si to strašně vezme. A ještě horší je, když jako třeba se někdo dotkne v tom komentáři něčeho, co si jako vnitřně jako řešíte v sobě a teď nevíte, jestli něco prostě vám to tam někde vzadu jako tkví a on se toho jako dotkne, hitne to a tak vás to úplně jako sejme. Jako overthinkera. Tak to prostě v sobě mám a je to špatný a rád bych měl všechno na háku. Ale vlastně, chtělo by to něco mezi, no. Blbý jsou ty oba extrémy. Já jsem ten extrém na té jedné straně, ten druhém zase mít úplně všechno na háku je taky blbý. Ideálně tak jako za tej střed, no. Ale to já nejsem. Co byla tvoje první brigáda? A bavila tě, anebo jsi šel dělat jen kvůli penězům? A vzpomínáš si, co jsi skoupil jako první věc za peníze z brigády? Moje první brigáda byla, dělal jsem na Vorech, prodával jsem koktejly na Vltavě, na řece.
vodákům. No, to byla hrozná brigáda, protože jsem měl hroznýho šéfa. A teď se snažit něco dělat do politiky a je to úplně, no takový prostě blázen. Úplně teď, když vidím, jako co teď dělá, tak to úplně sedí k tomu, jak se choval tehdy, no. Prostě některý lidi jsou takový jako šílenci. Tak prostě jenom díky tomu, jakýho jsem měl šéfa, tak to bylo absolutně strašný, příšerný, nerad na to vzpomínám, ale poznal jsem na spoustu lidí. Jedna třeba holka, kterou jsem poznal, tak teď dělá v produkci někde a potkali jsme se úplně jako mimo, tak to je fajn, že jako člověk takhle se s těma lidma, který zná, který pozná ve svých 15 nebo kolik mi bylo, 16, možná už mi bylo, bylo mi 18, to asi ještě ne. Tak se s těma pak potká potom. Tak to byla první brigáda a prostě to jsem tak jako při střední ještě jsem si vydělával při gymplu. A potom, když jsem byl na vejšce, tak jsem bydlel u rodičů, protože jsem chodil na vejšku na Fildu, na Jihočeskou univerzitu v Budějcích, takže jsem nepotřeboval se jakoby odstěhovat někam, takže jsem bydlel u rodičů. Takže v té době jsem měl zase další brigádu v hospodě za barem, kde jsem si vydělával na to, abych mohl jako platit něco mamce za to, že u ní bydlím. Že? Takže to bylo takový to hlavní, jako co, takže spíš jsem tak jako to dával do nějakého jako živobytí, no. Do jídla a platil jsem něco za to, že mám kde bydlet. Takže jako ne úplně, že bych si jako koupil nějakou hmotnou věc. To si úplně nepamatuju. Koupil jsem si favorita, to je pravda, za 15 000 nějakého starého, myslím teda, z brigády. Abych mohl jezdit, protože jsem na tu brigádu musel jezdit do Krumlova. A to bylo z Budějc, to je třeba nevím, půl, tři čtvrtě hodiny cesty. Tak abych se tam mohl nějak dopravit, jak jsem měl starýho favorita, který mě tam nakonec nechal. Přímo v Krumlově u řeky někde už nenastartoval a jel rovnou do Štrotu. Takže za 15 000 tehdy, myslím, mám taky zkreslený vzpomínky, ale myslím, že něco takového to bylo. Co nejdůležitějšího ses naučil od svých rodičů? Co jsi prostě to důležité od nich vzal? Já jsem hrozně vděčný za to, jaký mám rodiče. Čím dál víc, když jako vidím příběhy jiných lidí, co mi vypráví a vidím, jak některý rodiče můžou být, tak si uvědomuju, jak jsem vlastně měl to štěstí za ty skvělý rodiče, co mám. Takže za to jsem úplně extrémně vděčný a za to, jak mě vychovali. A mamka občas se mi umlouvá, vždycky jako nebyla jsem moc jako přísná a neudělal jsem tuhle chybu a tohle. Říkám, ne, mami, udělala si všechno skvěle. Díky tobě a díky taťkovi, jaký jste lidi. Každý má své mouchy. I moje mamka, i můj taťka samozřejmě má své mouchy, i já. Ale myslím, že jsem si vzal z každého z nich to nejlepší. Samozřejmě i nějak ty špatné věci, ale hlavně to nejlepší. A hlavně si myslím, že prostě jsou to fakt jako v té podstatě dobrý lidi oba. A vychovali mě hrozně jako poctivýho člověka. A hrozně si z toho často nad tím přemýšlím a říkám si, že prostě kdybych jenom z poloviny vychoval já svoje děti, tak jako vychovali oni mě, tak to bude krásný. Takže teď se tady sám to dojímá, jak to říkám. No prostě jsem za to často si to připomínám, protože tak člověk si už jak je starší, čím dál starší, tak si uvědomuje, že to jsou věci, které nejsou samozřejmost. Takže to myslím, že zodpovědělo. A to je asi všechno. Jsme na konci. Tak jo, ty bláho, no. Myslím, že to nebude úplně krátký. Tak doufám, že jste si u toho vyčilovali. Pokud jste doposlouchali až sem a ještě jste nenapsali žádný komentář, tak napište nějaký hezký komentář. A na konci napište, že jste doposlouchali až sem, ať vidím prostě, kdo z vás to doposlouchal. A příští týden už to bude normální vlog. A dneska je neděle. Zítra začíná pondělí a už to sekám. Už jako tam mám nějaký aktivity a už se to bude dít. A máme koncerty a tohle. Takže už najíždíme na tu klasiku. Tak jo, díky moc, že sledujete. A moc si vás vážím. A baví mě, že jsem se zase takhle opřel do toho YouTube. A tak snad to udržím dlouho. Tak jo, díky, love you. Bye bye.